Dobrý den, vážení diváci, vítejte na dalším ze série webinářů zaměřených na téma dezinformací. Dnešní webinář nese název Historickou gramotností proti dezinformacím a já si budu na toto téma povídat s panem doktorem Jaroslavem Pinkasem. Ten řadu let učil na gymnáziu, v současné době pracuje jako didaktik a historik v Ústavu pro studium totalitních režimů v oddělení vzdělávání. Zároveň vyučuje didaktiku a dějepisu na Pedagogické fakultě Univerzity Karlovy. Podílí se i na dalším vzdělávání pedagogických pracovníků a připravil řadu pomůcek do vyučování, zaměřuje se také především na využití audiovizuálních materiálů ve výuce. Nejvíce si cení svého podílu na vzniku nové badatelské učebnice dějepisu pro soudobé dějiny. Dobrý den, pane doktore. Dobrý den. Dobrý den. My máme za sebou už několik dílů webinářů a díky nim jsme se mimo jiné podívali na to, co to dezinformace jsou, jak je rozpoznáme, jak třeba kriticky nakládat s informacemi. Dotkli jsme se základních charakteristik dezinformací. Také jsme se podívali na psychologické aspekty šíření dezinformací, tedy jaké emoce fake news nebo dezinformace vyvolávají. Zabývali jsme se motivací, tedy otázkou, proč a kdo fake news vlastně šíří. No a dozvěděli jsme se mimo jiné, že dezinformace tu jsou s námi od nepaměti a že existují základní motivy, které se v průběhu historie typicky opakují. No a dnes bychom se měli bavit o takzvané historické gramotnosti. Co to je a proč je podle vás důležitá? Historickou gramotnost bych definoval jako cíl historického vzdělávání, jako řekněme nějaký horizont, ke kterému směřujeme během základního a středního vzdělávání. A ve zkratce bych ji definoval jako, řekněme, schopnost užívat minulost v občanském a politickém životě, tedy schopnost historicky myslet, kriticky vyhodnocovat zdroje, žák rozumí povaze informací o historii, rozlišuje žánry, ví třeba, že jiný žánr jak si podává historický román, jinak se historie užívá v populárním seriálu, jinak v dokumentárním filmu, jinak při vzpomínkové akci a tak dále a tak podobně. Především však si je vědom toho, že jakákoliv historická interpretace je zkrátka jednou z možných, nikoli jedinou možnou, především nepřijímá nekritický výklad, který mu předkládají autority a je si vědom toho, že historie je kontroverzní, to jest, že neexistuje žádný konsenzus, ale že je potřeba, jak si tuto kontroverzi nějak rozumně komunikovat. My se dnes budeme hodně bavit o historii a vlastně v specifickém tématu, které věřím, že zaujme nejenom učitele, ale učitele právě dějepisu, historie. Bavíme se o tom, jak je důležité umět nakládat s těmi informacemi, nevěřit hned na poprvé. Zároveň ale v historii, jestli to správně chápu, je důležité počítat také s nějakou různou mírou interpretací, že vlastně na tu historii jako takovou můžeme nahlížet z různých jako úhlů. A pořád se ale bavíme o různé interpretaci a nikoliv o dezinformaci. Dokázal byste nám nějak pomoct, jak se třeba tady v tomhletom vyznat, jak pořád zůstat u faktů a zohlednit tu pluralitu třeba názoru, tu různou interpretaci a nebo už přemýšlet, jestli to náhodou není překrucování. No, ono hodně závisí na kontextu, v jakém prostě tu informaci historickou ten uživatel slyší. Jiný je zkrátka jaksi způsob, jakým informují o minulosti třeba historici, co jsou profesionálové, kteří by měli vždy si být vědomi prozatímnosti těch svých nálezů. To je, že nikdy netvrdí něco o minulosti, co je svatosvatá pravda, nemůže se to jako nějak změnit. Prostě historik si je vědom toho, že je to nějaký aktuální stav poznání, který se může změnit, když se objeví nový zdroj, nový pramen, který prostě může pohled na tu historickou událost posunout. Samozřejmě ne třeba nějak radikálně, ale posunout. Jinak samozřejmě je minulost komunikována prostřednictvím třeba nějaké populární jako knihy nebo románu, ve které se mohou objevovat stereotypy, historické stereotypy, to je nějaké, řekněme,
zjednodušující kolektivní postoje, které jsou připisovány jiným sociálním či národním skupinám a které většinou jsou nepravdivé, ale nemusí mít nutně nějakou politickou intenci. Prostě to je něco, co vzniká v průběhu času působením médií, ať už teda přímo těch knih nebo žurnalistiky. A pak tady máme samozřejmě tu jaksi státem řízenou propagandu, která může využívat třeba historické stereotypy, ale zatím už je jasná politická agenda, jasný politický cíl. Čili jako přímý návod na to, jak vlastně určit, co je státem řízená propaganda s nějakou historickou dezinformací, úplně neexistuje. Závisí to hodně na kontextu a právě na schopnosti toho uživatele, člověka, jak si číst tu informaci, kterou dostává. Už jste zmínil slovo vlastně propaganda. Jakým způsobem teda, jak vlastně vypadají dezinformace s historickou tematikou? Dají se nějakým způsobem třídit? Poraďte. No, samozřejmě to je velmi, velmi obsáhlé téma. Mluvíme o dezinformacích historickou tematikou, mluvíme o státem řízené propagandě, o ideologických dezinterpretacích. To všechno je takový velmi vágně vymezený okruh, který ale spojuje jedna věc, a to je nějaký zájem šířit nepravdivé informace, a ten zájem bývá většinou nějak politicky definován. Prostě někomu to je ku prospěchu. Jinak politické dezinformace se samozřejmě objevují velmi, velmi záhy a jsou vlastně součástí dějin už od starověku. Už tehdy bychom našli jaksi falešné obrazy minulosti, které slouží k legitimizaci zpravidla nějakého válečného tažení, a to se příliš nezměnilo, že? To používáme dodnes a vidíme to dnes, kdy putinovské Rusko využívá historické argumenty k tomu, aby jaksi legitimizovalo svůj útok na nezávislou suverénní Ukrajinu. V tomto ohledu je vlastně jaksi tento trend jako užívání nějakých lží s historickou tematikou pro státní zájem velmi, velmi starý, a samozřejmě to neznamená, že je pořád stejný, on se výrazně mění s nástupem moderních médií a nyní jako akceleruje v éře sociálních sítí a sociálních médií, takže je to zkrátka něco, co nás, jako, řekl bych, obklopuje jako taková těžko viditelná pavučina, která nás prostě, jako, řekl bych, nemáme téměř šanci se od ní oprostit, ale musíme si být vědomi, jak se v ní pohybovat. Mě teď jako napadá, když vás tak poslouchám, že je hrozně zajímavé, jakým způsobem se ty věci nazývají. My hodně skloňujeme pojem dezinformací, to fake news nebo fámy, zvěsti. Taky mluvíme o propagandě, ale když se nad tím zamyslíme, pořád dokola je to vlastně lež. Máte nějaký nápad, proč se vlastně tomu neříká lež? Proč vlastně? No, protože ono to jen málo kdy je jako ryzí lež. Jo? Já bych to ilustroval, já bych to možná ilustroval konkrétně. Jo? Moje oblíbené téma je normalizační propaganda, protože tam jaksi máme takovou sedimentovanou zkušenost, která už je, řekněme, analyzovaná poměrně dlouho, a my můžeme ty zkušenosti teď jako vzít a použít jako jinde, třeba právě na tu kremelskou propagandu. A jen málo kdy v té propagandě najdeme ryzí lži, že by prostě si ti propagandisté něco úplně vymysleli. Většinou jsou to nějaké polopravdy, které mají nějaký jako faktograficky správný základ, který je ale doplněn nějakými už lživými informacemi. Čili bychom řekli, že to je polopravda spíše než lež. A to je navíc jako jaksi dál manipulováno tím, že tyto vzniklé konstrukty jsou pak zasazeny do nějakého účelového kontextu. A já, abych tady o tom nemluvil takhle teoreticky, tak já zkusím pustit jeden úryvek z snímku Obyčejný sionismus z roku 1982, který pojednává o izraelsko-palestinském konfliktu, ovšem samozřejmě prizmatem právě jaksi očima normalizačního režimu, a na něm bych pokusil jaksi demonstrovat a ilustrovat, co mám na mysli tím, když říkám propaganda. 9. duben 1948. Teroristé z organizace Irgun Zweilaumi pod vedením Menachema Begina vyvraždili obyvatele palestinské vesnice Deir Yasin, 254 mužů, žen i dětí. Vesnice pak byla srovnána se zemí. Pokud vám její osud připomene jednu českou vesnici z Kladenska, není to náhoda. Metody fašistů jsou všude stejné.
Rok 1956. Izrael spolu s Británií a Francií zahajuje válku proti Egyptu. Hlavním důvodem je pokroková politika prezidenta Násira a znárodnění Suezského průplavu. Třístranná agrese skončila neúspěchem jen díky rozhodnému postoji Sovětského svazu. Červen 1967. Izrael začal válku proti okolním arabským státům. Tato válka byla východiskem z krize, do které se Izrael dostal. Díky ní se finanční pomoc ze zahraničí zněkolikanásobila. Přitom na okupovaných územích bylo zabito 5 000 lidí, 16 000 bylo raněno, uvězněno nebo zmizelo beze stopy. Zničeno bylo na 7 000 domů. Většinu obsazených území drží Izrael dodnes. Rok 1973. Čtvrtá arabsko-izraelská válka. Tentokrát však Izrael zachránil před porážkou vzdušný most ze Spojených států, kterým byly narychlo dodávány zbraně. Ale tohle všechno jsou vlastně jen epizody jedné velké války, která trvá v podstatě od roku 1948 do dnes. Je to válka Izraele proti Arabům. A to nejen proti okolním arabským státům, ale především proti Arabům v Palestíně. Tak viděli jsme tedy úryvek skutečně, řekl bych, propagandistického dokumentárního snímku Obyčejný sionismus, který měl vysvětlovat dobovým divákům v roce 82 pozadí izraelsko-palestinského konfliktu. A já bych tady možná okomentoval několik těch jaksi tezí, které tam zazněly. Pustil jsem jenom krátký úryvek, jinak film není k dispozici jako celek, ale můžete ho najít na našich webových stránkách dějepis21.cz, kde je jako učební pomůcka právě pro ilustraci normalizační propagandy. Tady v té ukázce zaznělo například informace o masakru Deir Yassin v palestinské vesnici Deir Yassin v roce 1948, kterou provedli izraelští teroristé ze skupiny Irgun. A to je pravda. To je pravda, tam skutečně došlo k masakru, který řídila tato izraelská teroristická organizace. Ale co je zavádějící, tak je vlastně to srovnání s lidicemi, protože kontext toho teroristického činu Izraelců byl jiný. Nešlo o státem řízenou jaksi politiku, ale o exces menšinového Irgunu, proti kterému tehdejší izraelská armáda Hagana vlastně zasáhla a výsledkem pak bylo rozpuštění Irgunu. Čili to je vlastně jako nekorektní srovnání, když jako v normalizační propagandě se to často jaksi užívalo a užil se i pojem palestinské lidice pro Deir Yassin a právě proto, aby se zdůraznili ty jaksi spoje. To je, že tam došlo k masakru nevinného civilního obyvatelstva. A tak to skutečně bylo. Jo? Skutečně tam došlo k masakru nevinného civilního obyvatelstva, zemřeli tam i ženy a děti, jak samozřejmě v Lidicích, tak v Deir Yassin. Ale zásadně se lišil ten kontext. Jo? Zatímco v případě lidí šlo skutečně o státem organizovanou jako represi a genocidu, tak v případě Izraele tomu tak nebylo. To byl prostě exces jako jednotlivců, řekněme, nebo jedné politické skupiny. A to je typická figura té jako dezinformace, že se smíchá pravdivá událost a dá se jí jako nějaký jiný kontext. Stejně tak, když zůstaneme u toho klipu, který jsem pouštěl, tak ten byl skutečně velmi vydatný, tak další jako informaci nebo takový jako ilustrativní prostě faul najdeme, když se začalo mluvit o šestidenní válce v roce 67. Tam bylo hned na úvod řečeno, že válku začal Izrael, protože to bylo východisko z krize pro něj. Což je zase takový jako taková nepravda nebo polopravda, protože on skutečně začal tu šestidenní válku Izrael jako preventivní útok, ovšem nikoli jako východisko z krize, jak sugeruje ten dokument, ale protože arabské armády byly připraveny vlastně k napadení a tady šlo o preventivní útok proti, než prostě ho provedli Arabové. Takže zase ten kontext toho, proč ta šestidenní válka vypukla, je zkrátka jiný. Ale ta informace, že tam prostě k tomu konfliktu došlo, že tam zahynuli civilisté, je samozřejmě také pravdivá. A vlastně na závěr máme ten příklad toho jakoby nekorektního zasazování do kontextu, jo? Že vlastně tam ten moderátor tvrdí,
že to vlastně je jako symptom jedné dlouhé války, kterou Židé vedou proti Arabům, a celý ten dokument suguruje, že vlastně jaksi Židé jsou, nebo Izraelci jsou vedeni jaksi nějakými rasovými motivy. Vlastně se i sugeruje, že židovská politika nebo izraelská politika vůči Arabům je obdobná nacistické politice vůči okupovaným národům, což je vlastně další takový jako dost podstatný faul obviňování obětí a napadených z toho, že jsou viníky své vlastní agrese. To můžeme konec konců vidět i v současné době, právě ty postupy jsou velmi podobné. Ten Kreml používá ve vztahu k Ukrajincům jaksi podobné argumenty, jako napadli jsme vás, ale můžete za to vlastně vy sami si za to můžete. To jsou argumenty, které používali právě nejenom teda Československo, ale celý východní blok vůči Izraeli do roku 1989. A jsou to třeba argumenty, které používal Adolf Hitler vůči Židům, že oni sami jsou tedy vinni druhou světovou válkou a tedy svým vlastním osudem. A je to zkrátka určitý, jako patří to do toho repertoáru a rejstříku státní propagandy. Díky, já si říkám, jak je dnes ta situace jiná oproti třeba v době normalizační, kdy vlastně lidé asi neměli tolik možností, jak získat jiné alternativní zdroje k informacím, než které prostě předkládala státní televize, státní média. Jo. A že asi bylo náročné ověřovat informace a dokázat rozpoznat pro obyčejného člověka, co je propaganda, co ne. Dnes máme přístup k obrovskému množství informací a zdrojů, ale zdá se, že to je velká nevýhoda a že je pro nás stejně náročné, možná ne-li víc, vlastně vyznat se v tom množství informací, a když potom čelíme, dejme tomu nějaké takové propagandě, která teď zaznívá ze strany Ruska o Ukrajině, že přestože můžeme srovnávat, můžeme vyhledávat, tak stejně vlastně je to poměrně zajímavé procento lidí, které naslouchá vlastně těm hlasům propagandistickým a že mají moc. Jak si to vysvětlete? Čím myslíte, že to je? Já myslím, že ta jiná je mediální situace. Hmm. Že v těch 70. a 80. letech těch kanálů bylo daleko méně, lidé neměli možnost jak si ověřovat, to máte pravdu. Na druhou stranu věděli, že to, co přichází prostě z těch státem řízených kanálů, tak s velkou pravděpodobností prostě nemusí být rizílek. Samozřejmě, že tam prostě to bych nikdy netvrdil. Ale v takto exponovaných prostě politicky ožehavých jaksi tématech byla vysoká pravděpodobnost, že tam prostě je nějaký státní zájem a státem řízená dezinterpretace a dezinformace. Čili pokud se na to člověk díval, na tady ten seriál, a měl aspoň základní politickou gramotnost v 80. letech a nějakou zkušenost, tak si mohl být celkem jistý, že to asi není jako kritický obraz jako té situace. Zatímco dnes jsme v jiné mediální situaci. Dnes máme těch, jak říkáte, těch zdrojů jako velmi mnoho a ta propaganda na nás neútočí jenom těmi, jak si řekněme, průhlednými kanály či jaksi identifikovatelnými kanály. Ti lidé to nepřijímají jaksi ze zpráv jako ruského úřadu vlády, ani z Russia Today nebo z nějakých jiných oficiálních ruských jaksi zdrojů, ale právě z té nepřeberné jaksi šedé zóny těch prokremelských webů, kterých je celá řada a které prostě maskují svůj původ, ale šíří prostě tyto narrativy velmi účinně, přestože se nejedná o ty oficiální kanály. Vlastně se dostáváme i k tématu, jakým způsobem nakládat s informacemi a jak vlastně předcházet tady tomu zmatení, dejme tomu, a případně lákadlům, jak předcházet těm udičkám, jo, které vlastně nás lákají. Víme o algoritmech sociálních sítí, které už nabízí určitý druh informací, které se nám budou líbit. No a protože našimi diváky jsou hlavně učitelé, tak mě logicky napadá téma mediální gramotnosti a vůbec přípravy školy na 21. století, příprava dětí, žáků na potřeby 21. století. Vy máte úzké vazby na vzdělávání, na školu, jste didaktik, zabýváte se výukou vlastně historie, učebnice tvoříte. Co myslíte, jakou roli podle vás sehrává škola
v těchto otázkách, v historické gramotnosti, co by mělo být hlavním smyslem v této oblasti? Když se vrátím, vlastně trochu navazujeme na vaši úvodní otázku. Když se k tomu vrátím, tak skutečně přípravou by mělo být, nebo výsledkem by měla být příprava na občanský život a na rozumné užívání historie, tedy nikoli nekritické přebírání nějakých narrativů, ať už je hlásá kdokoliv. A tady samozřejmě musí mediální konstrukty hrát jako důležitou roli. Žáci by měli velmi často pracovat s mediálními obrazy různého typu. Nejsou to jenom takto ryze propagandistické snímky. Takto ryze, jak si koncentrovanou propagandu už dneska v podstatě nenajdeme. Už je jako zabalená do daleko stravitelnějšího hávu. A konec konců i ta ruská propaganda současná pracuje s aktuálními popkulturními trendy, čili my samozřejmě taky najdeme takovéto dokumenty v uvozovkách, které prostě jsou vlastně propagandistickou hlásnou troubou, ale jejich vliv je, řekněme, omezený a spíš symbolický. Daleko větší význam má vlastně popkultura, ve které jsou tyto propagandistické figury zabalené a třeba jako velkolepé ruské válečné filmy, které vlastně dezinterpretují válečnou zkušenost, nejenom ruskou, ale obecně. A je to třeba tvorba ruského režiséra Sergeje Michalkova, který prostě v 90. letech točil velmi odvážné a jaksi kritické snímky o povaze totalitní moci a vlivu NKVD na sovětskou společnost ve 30. letech. A o 20 let později točí filmy s tutéž tematikou, ale úplně jako vlastně s jiným narrativem. Najednou už to nejsou jako temní padouši, ti důstojníci NKVD, ale hrdinové, kteří prostě pomáhají ruskému lidu, jak si se zorganizovat, a je to vlastně pečující, laskavá ruka toho jaksi velkého Stalina, toho pečujícího státu, který vlastně chápe všechny i své nepřátele a dává jim možnost. Jsou to opravdu už jako propagandistické teze, ovšem zabalené právě v té líbivé popkulturní formě. Mě teď taky napadá, že proto, abychom mohli nakládat s informacemi, s různými třeba videi, které se mohou tvářit zdánlivě věrohodně, ale je tam snaha o nějaké ovlivňování, tak to vyžaduje nejenom nějaký kritický přístup, ale v případě třeba dezinformací s historickou tematikou to vyžaduje, a jako říkám, troufám si tvrdit, že už nejen jako základní orientaci v historii, ale jako opravdu se zajímat a znát detaily, to znamená zůstávat neustále v takovém střehu a mít přehled o jednak o tom, co se v minulosti dělo. A to nemá každý z nás. Já si vybavuju, že když jsem maturovala z dějepisu, tak nějaké informace se mi v hlavě, pravda, jako uchytily, ale z té doby už toho vím pramálo. A nejsem si jistá, jestli bych dokázala vždycky správně rozklíčovat podle toho, co vím, jestli jde, nejde o dezinformaci. Stejně tak politický vývoj a vztah k politice, vůbec zajímat se o ně, hrozně zdá se mi, že je velmi zásadní, jaksi zásadním předpokladem pro to, abych uměla se orientovat v tom, co je nesmysl a co ne, včetně toho, co k tomu patří, ověřování, zůstat trošku s odstupem, nevěřit hned všemu a hledat zdroje. Jo? Ale takové vlastně okolnosti svědčí, ukazují na to, že je potřeba být opravdu vzdělaný, nebo vzdělávat se, opakovaně se vzdělávat. Co si o tom myslíte? Je to něco, co se daří nám ve škole a vůbec jako absolventům škol držet vztah, mít vztah k politice a vztah k třeba nedávné historii? No, je otázka, jak je to, jak si definováno v kurikulu, jak je to napsáno v kurikulu a jaká je praxe, že? A ta praxe je velmi rozmanitá. Já jsem dalek toho, abych to nějakým způsobem zevšeobecňoval, a potkávám se zpravidla s učitelkami a s učiteli, kteří jsou spíše inovativní a snaží se ten dějepis nepředstavovat jako nějakou statickou sumu informací. Ta statická suma informací je takovou jako rakousko-uherskou prostě tradicí, jakože když vybavíme žáky nějakým kurátorským výběrem informací,
A jim to prostě řekneme, tohle je prostě to správné, co byste měli vědět o starověku, o středověku, o moderních dějinách. Takže prostě to vyřeší ten problém třeba občanské pasivity a podobně. Já si myslím, že to moc nefunguje a že my je musíme vybavit samozřejmě nějakým základním minimem, ale že je daleko důležitější vybavit je schopností, jak si neustrnout a ty informace si vyhledávat sami. Proto si myslím, že cílem jako výuky není primárně osvojit si sumu informací, ale osvojit si nějakou sumu dovedností. Přičemž, když říkám dovednosti, tak myslím znalosti, tak myslím i znalosti. No, jsou to znalosti a dovednosti. Takže nějaký faktografický minimum samozřejmě je součástí i, řekněme, badatelsky orientované výuky, jejímž centru stojí vždycky otázka, na kterou mají žáci odpovědět pomocí nějaké sady pramenu. Ale zároveň samozřejmě tam musí být i nějaký jako základní faktografický rámec, který definujeme třeba dějinami českého či československého státu, kontextu nástupu nedemokratických režimů či politické změny vůbec, jakým způsobem se emancipovaly periferie, ať už to byly kolonie nebo satelitní státy východního bloku, jak probíhaly zločiny proti lidskosti, ať už se jednalo o zločiny nacistické, komunistické, nebo i zločiny, které byly páchány třeba právě v koloniích či ve třetím světě. Jaké jsou kontexty technologických inovací a jaké jsou vůbec proměny moderního státu od liberálního k sociálnímu, od totalitního k demokratickému a naopak. Takže to jsou, řekněme, nějaké takové ohniskové body té faktografie, ale dát přesnou jako sadu a říct, jako toto je ten základ, který musí žáci umět, je vlastně nesmysl, protože to vlastně nemůžeme nikdy takhle pevně vymezit. Ten svět je dynamický a statická jako struktura mu nemůže nikdy nadlouho stačit. Takže my můžeme dát nějaký jako návody, jako jsem řekl třeba teď, což je nějakých, řekněme, 80 okruhů a k ním vážících se nějakých jako celkem 200, řekněme, nějakých pojmů a dat, což bych tak považoval za nějaký jako hranici základního vzdělávání, to jest jakoby celého toho jako druhého stupně. Ale to je pouze orientační seznam. Jo? Neřeknu vám, že tam musí být zrovna tohle datum a zrovna tenhle prostě pojem, protože za 3 roky to může být jinak. Podívejte se, jaký velký problém prostě byl islám a všichni jsme prostě ve veřejném diskurzu řešili islám a muslimskou migraci a podobně a uplynuli 3 roky a prostě kde je dneska jako problém islámu. Já neříkám, že zmizel, samozřejmě je tady pořád s náma, ale najednou prostě v tom veřejném diskurzu máme úplně jiný témata, úplně jiný problémy a už máme jako jiný akcenty. Najednou daleko víc akcentujeme třeba ukrajinskou historii 17. století, protože to prostě v současné době je zkrátka důležitý. Rozumím. Mluvíte vlastně o tom, jak je důležité ponechat si určitou míru, jakési flexibility a otevřenosti k tomu aktuálnímu dění, které se tady děje, a že chápu, že je teď velmi obtížné, nebo že je obecně vůbec obtížné říct, co přesně ano, co přesně ne. Nicméně čeká nás revize rámcového vzdělávacího programu a myslím si, že tyto otázky jsou momentálně velmi aktuální. A já bych se přece jenom ještě vrátila k té důležitosti znalosti historického kontextu. Jo, bavíme se o tom, k čemu to vlastně přispívá. Hodně jsme se bavili o tom, že nám to jako pomáhá se možná lépe orientovat. Ale jaký dopad to třeba má na, podle vás, na uvozovkách obyčejný občanský život? Jaké tam vidíte souvislosti se znalostí historického kontextu pro jako život v České republice, který bys měl směřovat k nějaké angažovanosti, k nějakému výchově k občanství, jestli to tak mohu říct? No, je to poměrně časté, že třeba politici užívají minulost různým způsobem a je tady značná část jako politiků, kteří ji využívají vlastně k mobilizaci jaksi xenofobních postojů a nenávistných postojů. Konečně všeobecně známá je příběh první prezidentské volby otevřené, přímé, který mám na mysli, kdy vlastně tím klíčovým argumentem se stal odsun Němců, který nakonec převážil jaksi hlasy voličů na jaksi stranu současného prezidenta. Takže jaksi otázky minulosti mohou mít jako mimořádné dopady pro
občanství dnes, ale těžko předvídat, jako co to vlastně bude. Jo, takže proto si myslím, že vybavovat jaksi ty žáky jako obsáhlými encyklopedickými znalostmi jako není úplně produktivní, protože to prostě dneska je vybavíme v dobré víře, prostě třeba jaksi velmi detailními znalostmi ukrajinsko-ruských vztahů, protože je to užitečné, aby se orientovali dnes jaksi v té spleti, v té změti prostě třeba ruské propagandy. Ale válka jednoho dne skončí nepochybně a objeví se nové problémy a nové výzvy a co potom, jako jo, pak budou prostě vybaveni pro minulé války, jak se říká. Takže je velmi obtížné prostě jako predikovat. Nějaké to jak základní minimum jsem tady jako vyjmenoval a myslím si skutečně osou jsou dějiny československého státu, protože to je konec konců jako jádro naší identity stále v evropském kontextu, ve světovém kontextu zdůrazňuji, že to není jaksi sami pro sebe, ale že jsme něčeho součástí. A to nám budíš jaksi, aspoň to já si myslím, že by nám mohlo být nějakým východiskem a nějakou pomůckou, ale samozřejmě to je otázka, jak jste zmínila, revize, tak jako teď aktuální diskuze, která by měla probíhat a doufejme, že bude probíhat. Ještě mě napadá k tomu, že zmiňujeme nějaká základní témata, zároveň zdůrazňujeme potřebu jakési proměnlivosti, ale to, co mě jako ještě zajímá, je, jak s nimi nakládat. Teda pokud se shodneme na tom, že není úplně efektivní pracovat nebo učit děti vstřebávat encyklopedické znalosti a zahlcovat je jaksi fakty, daty, tak jak jinak? Jak teda pracovat s historií efektivně jinak? Rozumím. Já už jsem tady ten pojem zmínil. Badatelská výuka, což je cosi, co razím už nejenom já, ale řada mých kolegů řadu let. A je to, řekněme, model založený na tom, že žáci si neosvojují historické poznatky formou výkladu, ale že bádají nad, řekněme, problémy, které jsou definovány v tom, čemu říkáme badatelská otázka, která je vždycky jako východiskem a jádrem jakékoliv hodiny, jakékoliv výukové jednotky, protože ono upřímně řečeno to sebou nese jako nějaké výzvy a třeba 45 minut klasické vyučovací hodiny, což je 90% škol má prostě hodiny organizované do 45 minut, tak je málo zpravidla na ten badatelský jako výkon a na tom se shodujeme prostě už jako už víceméně napříč, že učitelé, kteří mají třeba 90 minutovky, tak těm se výrazně lépe realizuje badatelská výuka. Ale tak či onak, ono je to možné v těch 45 minutách a jádrem je zkrátka to, že žák jako odpovídá na nějakou otázku a má k dispozici nějakou sadu pramenů. Ta sada pramenů by měla být jako pečlivě vybraná, aby dávala skutečně možnost na tu otázku odpovědět. A učitel je v roli jednak moderátora, facilitátora, ale hlavně pomocníka, který pomáhá žákům řešit dílčí úkoly, které jsou s těmi prameny spojenými, aby mohli právě dobře odpovědět na tu závěrečnou otázku. Ono to má celou řadu jako dopadů, protože pokud jak si odpovídáme na nějakou otázku, tak si nejdřív musíme uvědomit, co oni už víme o tom problému, a tím pádem vlastně reflektovat nějaké svoje vlastní prekoncepty, svoje vlastní osobní postoje, protože často jsou to otázky, které reflektují třeba nějaká morální či mravní dilemata, která jsou spojena s jednáním lidí v minulosti. Tím pádem to má značné přesahy třeba do osobnostní a sociální výchovy, do etické výchovy, do občanské výchovy. Často se v rámci té sady pramenů pracuje právě s mediálními konstrukty, ať jsou to populární filmy, dokumenty, nebo třeba vysloveně i propagandistická videa, takže to má přesahy do mediální výchovy a mediální gramotnosti a tak dále a tak dále. Těch přesahů je tam celá řada a těch jaksi efektů i nezamýšlených může být celá řada. Samozřejmě, že při takovémhle modelu výuky se prostě jako osvojí žáci méně faktů, jaksi dat, než v klasickém formě výkladu, kdy prostě ty data přijímají. Všem to neznamená, že ty data jaksi tam nejsou vůbec, že? Protože oni jsou potřební k tomu, aby ten kontext je potřebný k tomu, aby žáci prostě dobře zasadili ty dílčí prameny do nějakého rámce. Takže je to pak věcí jednak metodického doporučení tvůrců těch lekcí, kteří prostě dopředu odhadnou, jaký typ
faktů potřebují, anebo, a to je ještě lepší situace, těch učitelů, kteří zkrátka znají svoji studijní skupinu, svoji třídu lépe než nějací didaktici zvenku, kteří prostě nemůžou nutně z povahy věci vědět, jaké jsou vzdělávací potřeby té, které konkrétní třídy. Takže to hodně spočívá prostě na kvalitě těch učitelů. Jo? Ta badatelsky orientovaná výuka je vlastně velmi náročná výuka z hlediska jednak, řekněme, pedagogické kompetence toho učitele, ale jednak i jeho jako odborné zdatnosti, protože on musí být prostě nejenom dobrý učitel, ale i dobrý historik, aby věděl prostě, co nejvíce o tom tématu, které žáci řeší, protože on je tam v té roli, řekněme, nějaké podpory, řekli bychom faktografické podpory, řekněme, jo? Říkáme tomu chodící encyklopedie, samozřejmě, že není chodící encyklopedie, ale měl by prostě, nebo měla by jako umět odpovědět na otázku. Jak se daří to téma badatelsky orientované výuky dostat do základu přípravy budoucích učitelů na pedagogických fakultách, podle vás? Já jsem sama absolventem pedagogické fakulty, kam jsem se vracela zpátky v různých rolích a bohužel stále mám pocit, že trochu zaostávám za potřeby terénu a že se z těch budoucích učitelů dělají právě spíše ty chodící encyklopedie už s menším důrazem na to, jak to mám naučit ty děti a navíc tak pestré děti. Myslím, jsou třídy velmi různorodé z hlediska jako schopností, dovedností, zázemí sociálního a tak dále. Co si o tom myslíte? Jak se vám to daří u vás na fakultě? No, to musí posoudit jiní. Já nejsem tady v roli, kdybych mohl posuzovat svoji práci, ale obecně bych řekl, že ten koncept historické gramotnosti je dnes spíš, řekl bych, sdílen napříč, minimálně didaktickou obcí. Máme asociaci pro didaktiku dějepisu, jejimiž členy jsou vlastně vyučující na všech fakultách, kde se připravují budoucí učitelé. A je tady shoda na tom, že historická gramotnost je tím funkčním tedy modelem, ke kterému by měla příprava směřovat. Ovšem samozřejmě jedna věc je nějaká bazální shoda a druhá věc je pak ta praxe a tam už to na různých fakultách vypadá různě a tady, abych byl sebekritický, tak jako u nás máme určitě jako rezervy, třeba já učím na pedagogické fakultě Pražské univerzity Karlovy, tak řekl bych, že tam je pořád co zlepšovat. Já věřím, že jsme i díky vašemu povídání třeba inspirovali některé pedagogy v praxi začínající nebo třeba i budoucí, kteří se nás dívají a budou se snažit badatelství zahrnit do své výuky, protože nejenom do předmětů historie dějepisu se to hodí. Já velmi souzním s tím, o čem povídáte. Věřím, že to má přesahy i do dalších naukových předmětů, tak snad jsme inspirovali naše diváky. A na úplný závěr si vás dovolím poprosit, jestli byste, prosím, neshrnul nějaké základní body historicky gramotného žáka, dejme tomu. Jako, jak by vypadal takový profil historicky gramotného žáka podle vás? No, myslím si, že historicky gramotný žák si je vědom toho, že neexistuje žádná univerzální historická pravda, ale že může existovat více náhledů na jednu historickou skutečnost. Zároveň ale to neznamená takový ten bezbřehý jaksi subjektivismus, všichni mají svoji pravdu, čili zároveň je schopný jako alespoň základně validovat jednotlivé historické interpretace a říct, že tahle je možná, tahle je taky možná, ale tahle to je nesmysl. Protože to prostě neodkazuje na žádné zdroje a je to v rozporu třeba s tím, co hlásají důvěryhodné zdroje třeba z produkce veřejnoprávních médií a podobně. Je to žák, který umí používat zdroje, pracovat se zdroji, umí základním způsobem jaksi provést nějakou dekonstrukci toho zdroje a klade velký důraz na to, aby nepřijímal interpretaci, kterou mu předkládají autority jenom proto, že zkrátka mají nějakou moc nebo jsou mediálně vděčné. Děkuju moc, děkuju za shrnutí a děkuju vám za čas, který jste nám věnoval a za velmi poutavé povídání, které věřím, že oslovilo spoustu našich diváků. Takže ještě jednou děkuju, přeji krásný zbytek dne a ať se vám daří. Já také děkuji a naschledanou. Naschledanou.